O co mi spadlo, ale dobrý. Jo. A může Lubo nebo někdo? Jestli může Lubo nebo někdo? Já zatím zapnu hru. Medvěd, ne. Brum, brum, brum. Bobo, free bundle. Zastavit, zastavit, zastavit. Počkat, já mám free bundle. Počkej. Já mám free bundle. Já mám lepší na M16, pozor. No to já vím. Ale počkej. Kde to je? Kde to mám? Kde to mám? Kde to mám? Okamžitě to a tak to. Rifle. Tok. Tak a táto koukej se já mám. Ty se to ještě musí načíst. A je to legendary. Legendary. No já tam mám světlo, které já ani moc nepotřebuju. Tam hodím laser. Na půl, jo, v pohodě za půl hodiny, tak jo. Já jo. To je krásná mka, musím říct, že jo, táto. Ta se mi jako líbí, no. Jenom zatím musím hrát bez optiky, no. Takhle můžu mít takhle zlatou a takhle ještě to. Já si tam můžu dát i orla, ale. Dobrý, kačka tam je. Tak jdem na to. Bobo už ho, ne. Bobo už to má. Bobo, mě chybí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Mě chybí 16, jo, já se jdu zapnout, tu se zapnout. Jo, mám ho zaplej, na 15 minut je. Dobrý. To je krásná MK, jestli ji vyzkouším. Grab some target practice while you can, we're deploying soon. Dva doza, dobrý. Tak to je dobrý, no. Enemy soldier incoming.
Záda, ten jsem vzal kde? Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Tak. No, že jo. Cash by completing contracts, looting or eliminating targets. Letí se. Dívaj se, vidíš ho? Do středu padá. Dostal. Dobrý, nemám za co. Dostal hlavu. Rank 10, dostal jsem něco na to. Nějaký vylepšení. Vylepšení jsem dostal. A je to paž... Je to první pažba, já mám lepší pažbu. O ne, blbá optika na tom, o ne. Až umře, budu mít na optiku. Dalšího jsem u snajpera. Nevím odkud. Tady je. Ale to není možné, chápeš to? Nechápem. Dostal. Nevadí, no. Tak jdeme ke garáži, no. Au, dostáváme vzduchu, Bobo, kam prostě tě letěl. Říkal jsem Bobo ve vzduchu. Myslím, dal... Akáškem, myslím, no, tak to je dobrý, no. Overhead.
to zad jsem dostal! Friendly UAV overhead. Tak to díky, no. Dobrý. Ah, nahoře na ty střeše, že jsem byl, a tam jsou prachy. Nevím. Tamhle nahoře. Nahoře na ty střeše hned, za tebou. A díky, já jsem, víš, jsem padl, musel jsem padnout dolů, lebo by mám tej molit tak jak těba. Nevím, že jsou všichni na ty střeše. Nevím. Vidím tam já lidi, hraju. Zase dozad! Já už jako... Ah. Co to je? Bob, řekni něco. Nic nehovorím, v pohodě. Jo. Já nevím, jak se tam na tu střechu dostali, že by mi nebylo jednoduše za odpálit. I'm back on line. Bobo, já jdu k těm garážím, už se nebaví tady. Nebo víš co, počkej. Já to jdu ještě vyzkoušet. Ale jdu do chrbáta. Počkej, já jdu do chrbáta, uvidíš. Cože? To je logika. Okay. To je logika ever. Já už jdu o těch garážích. Ten XP boost mi nějak nepomáhá. Já zkusím tady vzít tohleto. Bobo, brzdi, brzdi! To je jedno, zatím ho skočí na auto, Bobo. Ty odkuď ale! Aha, pěkný. Moving. Tak můžu si, prosím tě, dát ještě zkud, musím jí otevřít. A jak mě XP? Enemy UAV overhead. Zkusím vždycky označit. Já už jsem našel dvě, Bobo. Můžu to dostávat do frakci. Ale trošku je to dostat, ne? Roger, bird is coming in for deposit. To je frakci zobrazí mě. Let's take it, never mind. Let's take it. Ten Bobo se zober a vyhoď. Já si z něho zober plus, to si těží super. Běžný náboj a to, no. No, vím to, jo. Expáno. Bobo, pojď sem. Pojď sem. Každý
Cargo's on board. Expel is leaving the AO. Cargo deposited and secure at base. Enemy UAV overhead. Já mám štíty. Jo, tady, dobrý, dobrý, pojď. No, ale aby to ti dobral, víš, chápeš, expo. Body armor here. Pojď nahoru. Tady nikdo nebyl. Jenom nastražená mina tady. Byla nahoře, byla nastražená mina. Waypoint mark. Move. No tady nikdo nebyl. Bobo, pojď sem. Aha. Ještě tady tomu XP nedá. Ježiši Kriste. Tě zabiju. Tu to máš u mě. Check that out. Další barak. Check that item. Let's track it. Aj ten airstrike si zober, aj to len to vyhod len tak proste, aby si to pustil. Target marked! Send enemy UAV overhead! This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Vieš všetko čo môžeš. Vyhodil som ho, pohode. U mňa bežňa. Check that item. Impact, no joy. To na toho balón. Jo, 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 vidím. Po 18 tisíc. 19. Bobo, XP bus ještě 30 vteřin. No. Rank 50. Přidělo mi to level. Hlavně bedně se dají otvárat. Ne. Kousek jenom mi to přibralo. A fakt malý kousek. No třetinu. No, musíš mít těch aspoň těch 20 tisíc, 25 tisíc za hru. Víš, pozri si ty challenge. Čekaj. A tam máš například také jednoduché, jakože otvoriť čestky v konkrétnej lokalite. Čekaj. Jo, teda tohle toto nechci. A jenom tady si rychle vyměním trošku tu zbraň. Jaký jsi bez nálady? No, nevím jak bez nálady. Nechci. Fakt se mi nechce. Dobre. Nie, nedal se ti to.
Bobo, já mám zase jinou vemku. Já tady to dám pryč. Já vem, tu mám, já. Daj si baterku pryč. Já mám těž, tu mám presně nastavenou. Mhm. Robím ten ťažak, lebo si na ňu robím farby, vieš? Jo, mhm. 6. Optiku, no to ani moc nepotřebuju. No, teď je to skoro to samé jako ta moje zbraň, kterou jsem měl, úplně to stejnou. Takže já se to dobrátím zpátky, ne? Tak to dává, víš, mač. Mně se líbí takhle prostě. Místo toho laseru, a teď je to úplně jak... A Tuning, čau Tuning, vítej. A z čeho, Bobo? Tak to by se s Bobou dusil. Bobo, já vím přímo kam. No, vlastně ty jsi levák, no. No, to je naopak škoda. Narovnej se, narovná Tuning, pohoda. Tak já se protáhnu, děkuju. Děkuju, Honzo. Si urvu záda za chvíli. Už děkuju vám, jak Tuning, tak i Honza. Děkuju. Já mám tu M16, to jo. Bobo, on se napojí na klávesu. Já se jdu napojit na klávesu. To je konec. Haló? No? No. Mám nutlivou hře? Ne, nemám tě nutlivou ve hře. To tak, no? Slyšíš, já tě nutlivou... A jo? Já jsem si tě nějak nutla, nevím jak. No? Dobrý? A, dobrý. No, dobrý. Já jdu na klávesu. Budou, ale počkej, já nevím, kde je ta klávesnice. To zmizela mi klávesa. Já už si vidím, pojď sem. Ne. Starou klávesu musím vyndat. Já mám tady zahrabanou. Zaprášenou. No. No. Enemy soldier incoming.
No tady mám trošku hrdo na tom stole. Ale nevšiml si toho nic, jo. Žádný hrdo na tom nemám. Ale to můžeš počkat, mám nějakou... Ta jedno. Ta citlivost mi stačí. To máš atletický stav, že páni? Volaju ma... Macko, uško... Chceš ne, uško má... A to ještě musím přepnout. Options. No to já můžu Bobo, já to potom přepnu. Až další hru budu hrát na klávese. A to můžu přepnout. A to musím přepnout v lobby. Já můžu přepnout i tady, takhle. Options. Nemůžu. Buď jsi dole, nebo kde se střílí? Hory na střechy. Vedla těba. To jsi bol ty? Ne. Tak je tam sniper někdo, akurát jsem chtěl odskočit. Moving. Tímto směrem 30 metrů. A kde je, on je tu někde. Ne. Po několik metrů daleko, Bobo. Mně úplně tamhle na tom baráku. Jako? Tamhle na tom baráku. Ale nie, my tu máme mešet. U nás. A jo? Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy UAV overhead. Be advised. There's an enemy team hunting you. Máš tady jednoho dead, jo? Kde, Bobo? Allied cluster strike inbound. Primary LZ supply. A říkám vám, to je potrat na ty klávesy. Budou chtít to dát pryč. Kde na středě budu dávat peníze. Ne, to není na středě, já jsem střelil mimo. Já jsem střelil mimo stadionu. Ale jsou na tady půlce, ne? Robím návladu, Tomáš. Cože? Roger. Bird is coming in. A Bobo, tady oni už tu nejsou. Oni tam přijeli u mě. Moving. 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 Back is set. Bird is ready for deposit.
ktoré som odpadal. Pekne. Cargo is secured and exiting the AO. Cargo is possible to work. Dole práve. Ne, ze střechy. Moving. Contact. Vidím ho. Enemies tady in je. The area. Vidím. Nemusí jí po hlava. Ale můžeš ho vybrakovat, no. Postal hlavu. Ne, hlada ty kosti. Můžu už přepnout. Musím až v lobby, no. S těmi nic neudělám. Oni jsou tu dole furt. Potom tady mám options, no to. Na klávesnici tam já se jenom přidám to. Eliminator, on umře až teď? On umře až teď, kon. Chopper incoming. Take it down and secure the cache. Já jsem to a klávesy hrál jenom jednou, takže nevím, jak mi to půjde. Sundali tu helikoptéru, bobo. Jdu na to. Sniper. Pozvi mě na Discord. Prosím tě, jdi do toho. Do trojky, prosím tě, aby si šel. Do místnosti 3 a za chvíli tě tam přesunu. Lava. Už to sebrali, už je vidím. Já bych myslel tady. U toho auta. Chceš? Tak jo, tak počkat. Bobo, čtyřkolka v tom. Tady. Trefa. Ještě ty bobo, tady jich je hodně. Au, dostal jsem snipe. Moving. Au. Bylo rychlejší. Tak počkej.
Počka, to já ještě musím udělat ještě jednu věc. Jednu poslední věc. A to je tohle. Tak. Kde je to? Tady. Tak, šup, zapojit. Ovlaješ k sobě. Tak, Lubot by tu měl být s námi. A dobrý den. Dobrý den, čau Lubo. Po dlouhý době. Po 14 dnech. Takže vypínám Discord. Já to musím vytvořit a přesto. Přes počítač. Já nevím, jak se dělá přes telefon, aby jsem tě přetáhl. Jo, vlastně a teď. No, dobrý. To já nevím, jak se dělá přes telefon, no. Enemy soldier incoming. Čau, Pavle! Na Discordu. Já tě taky neslyším, Bobo. Bobo, je tam jeden. Se přesunout ty klávesnici. Le, dobrý. I'm back online. To budu zkoušet na klávese. No, dobrý. Jakože mě nepočuješ? No, nevím. Nemáš takhle newtlyho, Lubo? Lubo, nemáš newtlyho? Ha, dobré. Ha ha ha! Bobo, viděl jsi to? Ano. To byl krásný snak. A já jsem dostal za uši. Jde z hora, tady u mě. Pošlu tam raketku. I'm back on line. Co mám robit s tými penězmi? Nevím. No, tady nahoře. Co na druhé straně střechy? U mě. Pěkně. Já jsem udělal totiž hlavu, takže. Napij sex! No, Xare, počkej chvilku, prosím tě, protože já už jsem tu vypil pití. Takže za chvilku. Já potřebuji ty prachy ale odovzdat. Nemám to stáhlý, protože nemám místo, no.
A tam to mám hodně, a tam tady tu hru tam mám. Red Dead Redem tam mám, a ještě je tam, já tam mám toho hodně, strašně moc tam toho mám. Tak Lubo, jdu poslat inu, jestli tu seš. Jo, dobrý. 16 tisíc. Pomalu 17. 29 808. Hej, ale proč tak rychle máš takový ty, co to je jedno? Ale však tam pozri, že mám peniazy pri tebe, však máš 600 tisíc. Proč mě nevyhodil? A 7 boxov jsem otvoril. No. Já ani jednu a dal jsem 6 kilů. Já mám jen 16 tisíc, to se vyplatí. Hlavně dal jsem dvakrát, jsem dal double kill, to je tam jak... No. Dobrý den, dobrý. Haló. Počkej, vy zapomněl, že takto dvakrát? Ve hře. Však sa mutíte v hre. No, nemôžem sa mutiť v hre, lebo potom ja sa zvyskúšim. Aha. Ja som si mutol iba druhé slúchadko. Vieš, lebo ja potom nepočujem hru. No to jo, ale ještě Pavle, jaký máš Xbox? Protože já nemám 1 terabyte. Jaj. Takže... Já tam toho mám hodně a mám tam i aplikace a všechno. No ozaj to máš, teda se můžeš Luba opýtat, které to AKčko. No jo, Lubo, jaký používáš to AKčko, jaký je to dobrý to AKčko? Není mezi nimi obi dvomi rozdíl. Prostě vedla jednoho je akurát napísané Black Ops a vedla druhého je Modern Warfare. No to je, ale tam je ještě, AK-94. Ta AN-94, to je taky AKčko. To nemám ani odomknuté. Já jo, nevím jak. Tak mě chyba je... No to jo. Nechyba jeden ten hento Hyper Fire Kill. Je, takže. Mhm. Používám nič. Já se, když se na ně podívám, tak oni mají, my jsou rozlišený jenom barvama, ale to je jediný. No. Já to jsem totiž, já chci jako vyzkoušet totiž tu M16, protože mám na ní další jako upgrade. Protože jsem měl free bundle. No, já ho mám těž. No nič, kluci, pojme, já musím jít jíst, já musím jít se potom chytat, mám 18 indikatorů. Jo. Já to pustím a půjdu si trošku ještě dát výcensku na klávesnici ve hře. Proč máme to ten plánder? Tam tu viacej kilo. No tak... Tak. Lepší. Budem Battle Royale. Já jsem se neměl správně to. Tak on no já to vyzkouším na myši. Já to zkouším.
Rovno myšce, ne rovno vlajče, ale na myšce. Jako já to mám zapojenou klávesnici myšku. Já to jde vyzkoušet, jo. Já jsem to hrál jednou jenom, na tom, na myšce. Nemám Game Pass právě. Get yourself a proper warm up. We'll be deploying soon. Ty to stopuje v pohodě. No, že bo ty ještě tam přijdeš pozret na sekundu na stream. A mě tu dá metro. Já to vím, já to mám čas mezi hrami. No, klávesnice, to bude jiný kapr. Mám tam až hozenou moc velkou kapr. No, teď už je to super. Warm up's done. Time to kick this off. Já se budu muset... Je zajímu... Jo, dobrý, to možná vím. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Dobrý, já jsem ještě v pohodě. A jsem chtěl jenom vidět, jestli si jsem vidět. Tak já nevím. Kedy? Moving. Hostiles dropping into the area. Clear to engage all targets. Yeah, that's the education set up by Afghan. Já tak počujem slabou Luba, alebo on tak slabou zaj hovorí. No, haló, hej. No, ja normálne slyším Luba. Že já to potřebuji ty tlačítka 5, že jo. Pina se mi telka. Jdu AFK, OK XR. No, můžu hrát normálně crossplay, normálně v pohodě, ale musím mít druhý účet. Při čím se kliká? Tačkem. Jo, to házím takhle, no tak to já si potom všechno odstavím, v pohodě. ID on the bounty target, sort them out. Oh, I know, yeah. No nebojím, no. Tady je, já nevím, jak se označuje. Dobře. Pěkně.
kolegu. Poznaďo. Už hotovo. Ale mám tretieho. Losing ground. Poď to máš. Jo. Tady som už dobrý, tady nemrtvej. Máte peniaze. Drop. Nemá toho kamaráta. Ježiš, jak sa dobil zhoď celý. No, takhle, dobrý. Pavle. Máme nejaký šok. I'll check round here. Yup. Jo, jo, jdeme. Tu třeba lehčí zbraň, ale s tím já nemůžu. Raketu nemáte asi nikdo. Kontakt. Ne. Raketu, počkej. Ne. Dal? To je mimo můj dostrov. Já jsem ho typka ani neviděl, dal jsem mu dal. Dimo, kde je to panu? Enemy UAV, lava. Jeden je dole. Pěkně ovšem. Moving, to je někde. Moving. Lava, easy. Mrtvý, double kill, všetci mrtvý. Shop, zober zo shopu, hovorí oni. Enemy team is tracking your position. You've got a loadout drop inbound. To máš vrata. Zobral som si sniperku už. Vlak ide. Jak máš prachy kup armor? Že armor, náboje. No, můj nějak tak, taky no. No. No a prečo ti auto, toto vôbec není dobre. Poďte na ten lagu. Tak to dobre. Tak já všem to ještě chvilku, tak počkat. Options, myš. Řekni mi, kdy budete vybíhat. Vlak čistý. You've got a loadout drop inbound. To si robíš trandu, vej. Ne, já potřebujem kvůli dostovi. Gas is closing, get to the new safe zone. Není to. Jsme na vlaku.
overhead. Okay. Lupo potrebuje ten loadout, tak poď. Na vlaku asi to prežil, treba to niekam napísať. Dobrý. Lupo, máme ťa pod horizontom, nevidím. MK level, tá M16 level, to 11. Páni, ak chcete, tu je môj kala. Stav hrátku. Ja mám svoje ťažači. Kopca. Crack. You've got gas moving in. Dead. Úplne dead. Eliminator. Je eliminovaný je vši. No, tak to jsem neviděl. Na to, že jsem to kolko nehrál, tak se ho tam pohodíš. Auto, pozor! Jo, ten zvykala se moje polibí. OK. Krásný, hej. Dobře, hezký vylepšený ho máš, musím říct krásný, hele. Za námi. Taking fire. Že bym se neschovala. Ještě z vrchu, ještě něco. Tu u mě v garáži, u hore v té garáži. I've got you. Mám zase brýl. Takový krátký. Aha, tak to bych ho tam viděl, no tak nic. Bobo má Welcome to the Gulag. If you earn your freedom. Mezi tím než to, tak já se jdu vyměnit jednu věc. You have to wait for your turn, mate. No boj, Bobo. To to nenávidím, tuto strach. Get ready to fight, you're next. F-ko, to jo, kde mám? F-ko. Mě by zajímalo, kde to mám. Tab. Ano. Takhle přenastavím. To umrl ty teď, že? A my, já ještě nejdu jiný. Takže mám, kde mám F-ko. Nyní, to jsem si zobral zlý valdou. Ruka proti ruce, Bobo. Time to earn your freedom, soldier. Got roughed up in there. We're bringing you home. Čau, to díku. If your team has the cash, they can pay for your release. Bobo, je to na tobě. Já vás neslyším už na Discordu. Počkej. Jo, dobrý, dobrý, pohoda. Your teammate has been designated as a high value target. Guard him at all costs. Koľko mám vydržať? 3 minúty? No. No.
Já jsem zatím bourá chvilku z nastavení. A já tuším, že mám go. Mě by zajímalo, kde já mám to nastavení, kde to je. Tak si vydržel dlouho, Bobo. Co jsi zabral, že loadout? Já tam někde musím mít to nastavení, protože mě to vadí. Ano. Options, klávesnice. Reload, no to mám. Co to máš? Počkej. Partina mi nefunguje, já to zkoušel s hodně lidma, už jsem to zkoušel hodně s lidma a fakt mi to nejde. Opravdu ne. Tam je problém Big Boxer. Ano. Někde, někde, nějaký škriatok. Aha. Mě by zajímalo, ježiši Kriste, kde to je. Jojo. Aha, no tak to bylo rychlý. Tady. Máte, kdo jde? Nechám, jak to je. Tak jdem na to. A se podívám ještě na to jemku, co mám na to vylepšení. Nechám, jak to je. Zase mě přesunu trošku stůl. Tak, dobrý. Stop tu. Jo, jo. A Bobo, mám zapnout světlo už, aby jsem byl dobře vidět. Nebo to je v pohodě? Trocha světla. Tak. Já musím vzít nejdřív ještě to světlo. Já mám někde tady zahrabaný zase. Já jsem to už dneska všechno uklízel. Now's a good time to warm up. Practice. Time for the real thing.
the gas. Get to the safe zone. Get your gear, we're dropping there. We should drop there. Tak jsem tu. Moving. Disregard ladder. Moving. Ne, je to mama. Já musím dát leave, mi to jinak nejde. Kolo by si tady hýbal. Já automaticky hýbne. No, mě to chce normálně lívnout. Clear to engage all targets. No, lívne. Enemy dropping into the AO. Tak já jsem potřeboval světlo. Jsem vidět dobře. Já to nevidím. No, dobré. Lebo keď se nehýbeš, tak tě to automaticky lívne. Ne, mi to tam jenom ukázalo, že musím dát leave. Mi to ukázalo. No, lebo si se nehýbal, tak tě to lívne. Aj v tej... V tej prvej, vieš, čo to strieľa s tými zbraňami. No, keď sa nehýbeš, tak ťa to automaticky vyhodí. No, tak ja zavolám Vácovi. Jo, pohode. Komu? Ej, zaujímav, kam mi to svetlo zmizlo a som sa sem dať nejaký náhradní. Stále to je asi k ničemu. No ja neviem, kde ho mám. Ja nemôžu nájsť. Já jsem si ho tady nechal na stole, že ho potom zapojím a pojedu a už ho tady nemám. Aha. To se jí mám potážníkovi. Štriatkovi a... A předpokládám, že na tom stole máš bordel, jak kdyby, že ta bomba padla. No, já tady mám ozenou klávesnici, mám tady kabel, víš. Na nabíječce tady mám telefon, notebook tady mám na nabíječce. Já tady to mám hodně. Dvě myši tady zapojený. Tak když budeš si větit od elektriky, tak víme, proč to je, hej? Ale já jsem si tady před streamem jsem si tu uklidil. A normálně jsem si hodil prostě 100. Na stůl. Na čem jde okalko? Na Xboxu. Akurát dneska špekuluje s klávesnicou. Ano, dneska to zkouším s klávesnicí, ano. Já si půjdu ještě rychle odskočit, tak jakkoliv jsem tu. Dneska no, skáču moc. 3 metry dokonce. Ještě ani nenastavil, takže ještě vám paní nenastavil, takže ještě nevím, co to jde. No, ne, ono mi to jde, normálně na ní hraju, ale potřebuji si udělat lehce a...
Tak, jsem tu. Už tady mám i světlo. Haló? No, dobrý. By to bylo v pohodě. Zase! Aha, no, taky. Jo. Na klávesnici to moc nejde, no. Na klávesnici to moc neumím, já to jako hraju podruhý na klávesnici. Ale jako musím říct jako, musíš na boba. Jako? Jako? Ale nic. Mě to vyhodilo. Dobré. Ale dobré. Mě to vyhodilo, co s tím je. Nějaký update. Jsem si zvykl. Ne, dobrý, už mi to černuje. No, error, no, connecting, no. A jak už by to mělo být všechno v pohodě, jdeme na to. Ještě je Bobo. Juben, robíš mi to? Neposílaj mi invitey, neposílaj. Jo, už neposílá, jsem poslal dva jenom. Back. Dobre, zase ma to lívlo. Neposílaj mi invitey. Vždyť si říkal, že to musí restartovat. No, dobrý. Nesmieš mi posílať invitey, mňa to normálne vyhodí z hry. Načítaný, vieš? Teď už by to mělo být všechno v pohodě, už by to mělo jít, jak by mělo. Našel ty je světlo, ne? Jo, to vidíš, ne? Lepší světlo. Jenom musím dát trošku tu webkameru do zaději, no, abych byl pořádně vidět. Dobrý. Ano, jsi fešák. Ano, velký fešák. Ksar udělal chobotnici s mrtvou rybou. Která lekla. Get yourself the proper warm up, we'll be deploying soon. To asi nastavil na to, nevadí, no. Nemáme tu bomba.
Dá, dá, dá. Který vyhraje? Tento. No. Aha, no. Tak to je jako dobrý, no. Battle Royale! What's up there? Suggest you get moving. Teraz až dopadneme dolů, tak... On mi vletil do hangára, já tam střelím. Já mám automatický sprint, co to je? To se hodilo jenom na klávesa, abych to měl. Sprint, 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 sprint. Kde to mám? Tady. Já to musím hodit na svoje, abych to dělal sám, no je to. Co tam nahoře, jo? Mhm. Já jsem myslel, že máte někdo snajperku. Já mám. Jaké farby? Aha, tak nič, no. Jakýkoliv. Já tam nikoho nevidím, to je ten vtip. I'm hit! Zde by do mě nestřelil. To je jedno, to máš netrafání, tam trája, prostě trafíš jednoho, dva ho živí, chápeš? No to já vím. LMG here. Beru. Beru si, já potřebuji jinou zbraň. Zprava oši. Přijde po mně. Kde tamhle? Contact. You're losing ground. Shoot your fire. Hlava, eliminator. Lock.
Je otvorený vlak. Utíkej, utíkej. Oh, já taky ne! Pojď sem! Luba, pomoc! Chyť mě za ruku! Luba, chyť mě za ruku! Aldre! Já musím vyhodit tu sniperku a pojď. Já to nedoběhnu. Bobo! Hej, Bobo, pojď! Pojď! Jedem. Musíš, to nejde skočit, musíš jít dál. Lubo? Neptej se, vůbec se neptej, vůbec. Ale já za to nemůžu, že se tam cykla ta čtvrkulka. Můžeš. A já nemám nic. Já umím podělaný kulomet. Který já s tím neumím. A je extrémně moc těžkej. A když s tím zaměříš, tak zdechneš. Ale už mám na loadout. Mám už na loadout. Moving. Jo, a vy jdete tam, už to nevím, jestli stihneme a já tam doběhnu hlavně. Já dělám, co můžu. Dead. No, Emina, na bal. Friendly UAV overhead. A už nemám v tom gulometě náboje. Tak to je dobrý, no. Bobo, kde běžíš? Utíkej prosím tě za mnou. Za tebou. Tak utíkej pořád za mnou, prosím tě. Bobo. Aha, armor box. Vyhodil jsem ti tady, no dobrý, vzal jsi to. Nevzal jsi to. Body armor here. Pojď, nezastavuj se. Jeden shot. Okamžik kupu loadout a jdeme. Bekte. V pohodě. Friendly loadout drop on the way. Loadout. Jeden ty jeho to vedla nám. A hned vedle, ale. Gas is moving in. New safe zone located. Vybrate. Já to nevidím, já to nevidím. Máš ten loadout pořád. Viděli jste, uši? Páni, spoločnosť tu máme. Odkiaľ to máš?
My jsme střelili zubou, tam zádu. Bacha! Tady vpravo. Moving. Get to the safe zone! Moving! Grenade up! Be advised, enemy team is tracking your location. Utíkaj pryč, utíkaj pryč! Pěkně. Rebíjak. Ale asi len jeden to máš, daj pozor. Dolo, štíky som zobral. Pozor! Byli to... Ty, který jsme jako zabili, oši, byli malí kluci, jo? Oši, to byli malí kluci. Mám ammo box, oši. Does anyone need this? Jo, narovnej se. Děkuju, Tuning. Děkuju, Tuning. Měl kartu. Tady je další ta. Další. Pozor, pozor. Crack. Got him for ya. Down. Eliminate team wipe. Já se tam sejmu toho noklýho. Zóna ti ho zabije. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Greg. Dead, easy Oshi. Grid marked, let's move out. To vlastně jejich teammate to vypadá. Ne, vlastně ne, já jsem všichni vyzabil vlastně. To byl Eliminator team, celý tým se eliminoval. Tady to byla trefa jak vyšita.
Ještě mám na nás hodit toho bantinu. Tomáš, ty nám kam utěkáš? Neber bantinu žádnou. Nemám, ok. Já tu zober, tu zober, tu můžeš. Nie, tu nie, tu neber, tu neber, tu neber. A jako na nás jsem myslel, že jo. You've got gas moving in. Protože nemáme ghosta. Nemáme nikdo ghosta. Já vlastně jenom Bobo má ghosta. We're in safe zone. Watch your enemy. Ne, já mám mini. Já mám mini. Já mám mini, já jsem měl mini, hej. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammate's in the gulag. If they survive, they can redeploy. Teammate has been cleared for redeployment. Může být skvělý? No nevím, nevím, nevím. Můj jsou tady nade mnou. Jde. Teammate redeploying to the AO. Můj mají ghosta! Kurňa, oh ne. Můj měli celou dobu ghosta. Já jsem měl ten tablet a stejně to nepomohlo. Já jsem mu chtěl vědět, můj byl na ten patře. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Huntinga. If you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Stand by for redeployment. Kámo, on si padá, jo, ok. Hráč, hoče na střeše, hráč! Dobrý, dead. Eliminated team, ok, boží. Kdo k tobě, Bobo? Oh! Dobrý, dostal jsem ji. Naká zbraň. Red marked. Let's move out. Gas is moving in. New safe zone located. Ha, armor. Ha, emina, dobrý. Tak už se vybavené uši. Já mám v pohodě. Nevím. Já mám jenom dva zásobníky. Grid marked. Let's move out. Hoši, hoši, běž ho před silnici, běž ho před silnici. Je tam celý tým, je tam celý tým. You've got gas moving in. Bizon.
red mark. No to dám si tak na toto. Chalani, prosím. Ten týpek je dole. A zóna. Ja... No tam ale není. Ja som ho zabil. Ale ja som ho zabil. Au, hoši! Jsem stačí vyběhnout na úra, jsme mrtví. Hit! On hit! Bobo, je to na tobě. Jo, jo, v pohodě. No, pěkný no. Já zapuštám zvuky, Lubo. Jo, Lubo. Jo, kdyby zahrala ještě. Dobro. Čau, če. Ahoj, Lubo, měj se. Čau. Teď bych mi zajímal, co je tady to za optiku. To máš 8 kg se mnou. No, pěkný, no. Dobrá hra. Kde je všechno online? Hugo je online, hej Hugo. Jaký Hugo? No Hugo. Patrik tu stá, ten, Lubo tady s námi pořád je, jo už není. No, já tady pořád vidím, no. Jo, jo. Jo, dobrý, už šel, už ho to vyhodilo. Mě je i zajímalo, kde se sebral ty miny všechny. Víš, tady mám hozený granáty. No, Kačko, já jsem říkal, že dneska streamová táta nebude, jestli na to prý vyprdne. Protože čeká na jedno schválení. Bo, to já nevím teďko, jak se to jmenuje. Od sponzora. To říkají malí kluci, no. Ale víš, jak mi zapíš tam, když jsem ho zabil? Fakt? No. Ty malí kluci tam. Jeden mi tam začal nadávat, ale. No však to je tenhle. No malí děti, no. Pěkný pájo, pěkný čas. Není čas ztrátit čas. Obo jak kdy? Potřebuji si nabít telefon a vypnu to. Ten Discord. Hostile dropping into the area. Watch the fire. Check your fire. Ještě podívám, jestli se něco neděje na...
Naděje. Bobo, a kdy pojem končím, sedu? Kdy bude končím 7, nebo na 6? Je to na tebe. No zkusíme na 7, hej, na 7. Na 7. Secure cash by completing contracts, looting or eliminating targets. Bobo, dělej, pojď. Kde to mám? Tady. Otevřít. Dělej. Já bych rád vyskočil, ale já ještě tady musím rychle dát ty kody. Rychle. A to tě nenapadlo předtím, že to ještě ne. Dobrý, mám to. Kouří se jí z komínka, dědy jde do dále, bez se samý ožrali. Au, jau! Jau, stačí, hej! Otoč se a střílej po ní. Otevírám. No, úplně já se vyžer všetky ty, aby jeden mal trafí. Target marked, send it! This is loaded 2-0, good copy. Cluster strike away. Karta. Bobo, projdeme celou mapu. Tak pojď sem nahoru, pojď sem. Emo. Ještě prosím tě tady pojď, já potřebuju to, ty XP. A můžem jít. A potřebujem Bobo semdle. Tady to projdeme okolo mapy, já nevím, kde to tam je přesně. Vezmeš kartu a... Měli bychom tam mít věci. Martin. Jo. I'll drive. All right, Ben. Já nevím, kde to tady přesně je, ono to je někde po mapě tady. To je někde tady. Nevím, kde přesně. Počkej. Tady ne. I'll drive. Někde by to tady mělo být.
Ale má to tady někde bejt, Bobo. Mělo by to tady někde bejt. Mám to! Bobo, za mnou! Bobo, tomu se říká chatbot. No, vyber právě všetky ty. Ne, tady to chceš je kód. Tady to chceš je kód a já nevím kód. Tak hladaj kód. To bych ale musel hladaj na TikToku, kód. Ale to bych musel jen na TikToku, to ne. Pojď. Vem si. Pobíraj ty česky všetky. Bobo. Ale... Dávaj ještě kusok na prvý. Ještě tu jsou prachy. Does anyone need this? Kreuzstan! Co neudělal? Bobo. Potřebuju Bobo ty XP. Volko? Už jsi to vzal? No, dobrý. U mě tady jsou ještě další boxy. Ben, prosím tě ten padáček a já jdu odevzat nějaký prachy. Ano, ale já mám ještě potřebu rychle vzít, že jo. Vzal jsi si, jo? Vzal jsi. Počkej. Jo, už jdu. To stíhám jak špinavý ponožky. Jar taky, pěkný. Pěkný časy máte všichni. To už určitě bude stačit. Bobom 500 000 jen tak. Počkej, až odletí. Jo, dobrý, aha. Ne, počkej, až odletí. No, dobrý. Hotovo. Bobo, to je co? I'll drive. No pojď. Na farmu. Přejedu, Bobo. Přejdu. Stačí jest pořád rovně. No, Bobo, jsem na konci, ale užívej.
až teďko můžeš pro tebe. Já si vezmu auto. Spadlo. Já už vidím. Promiň, Bobo. Já už jsem u toho, Bobo. Je to tak na báječném místě. Enemy soldier incoming. Bobo, pomoc. Jeden dead. Dostal jsem raketu. Tá dobrý. Ne, okay. Bobo, vzám jen půlku. A jak se máte? Sary, mám se víc jako fakt dobře. Cože? Zbořám. Jen tak, a ještě se tam objevila karta, takže to je super. Tam je další, OK? Bubo, už letím. Já jsem umřel tady. Pozor, jo, co tam nevím, ale to se dostaj. Bobo se zastaví s tím kulometákem. Bobo, ty jedeš. Bobo, já vezmu vrtulník. Já jsem se zabil sám. Mě trefili raketou. Bobo. Takže jako já jsem utíkal kvůli raketě i. To je hajzlík. To nešlo, bo to. No a ještě se ustavu ze zadu. No a ještě ustavu přes strom, no tak to je pěkný. Oh.
Respawn na 60 vteřin. I'm back online. Dead ve vzduchu. Check your fire. Bobo, dejchej. Ty bys nic špatného neudělal. Za to můžeš ty, ne já. Já jsem se nelek. Fou, mě mám tady strachem trefil, ne. Máme mega z 8. Dead, wow, ok. Dead už, pohoda. Uměl kartu, ale nevím odkud je ta karta už, no. Tady to už nevím odkud je. Jsem potom musel najít všechno. $35,000. No. No, no. Je to jiný. Ne, já vím. Vím, no. Bobo Discord. I mně to nešlo. No, dobrý, už. Jestli si všimla, není. Ona sedí ve dlouhně a my se nepovědět. Chápem. Já jsem tu... Já jsem teďko tu sniperku nepoužil ani jednou. Kolik se mi přibralo? Kolik? Tady nepřidalo nic, ale. Bobo, mi to nepřidalo nic. Já už teďko mám, minulou hru jsem měl už hotový ten další level. Však tu hru předtím si level dorobil. No, minulou hru. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment.
still dropping into the area. Watch the skies. Sniper. OK, na poslední chvíli. Ten dopadá dosáhl samý. Enough practice. Time for the real thing. Čo, repete? Repete, ano, ale nevíš, jestli tam bude ta karta, no. Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets. Enemy dropping into the AO. Tak to jsem neviděl. Tak tam nejde. I'm back online. Je, tak tam jdeme, no. Můžeme tam vyfajtit, no. Víš, že tam vidím. To si to, víš, že tam vidím, víš, že tam vidím, to tam vidím. Počkej, mám tu něco, mám cestě. Bobo, počkáme na ně venku. Vidím jednoho tady. Dva, oni utíkají pryč. Ne, je to zavřené. Bobo, pomoc. Má prachy! Bobo má prachy! Já přebijím, ale mám. Ještě tu je lidí, to máš? Hodně. I'm back online. Nevím, jestli už to... No, tak už tam asi nejdem, co? Tam už ale nedoletím. Pojď sem do hospital. Sem dáš? Není nikdo. Tam jo. No, má nevím, kde myslím. Já už nedoletím nikde, no. Nikdo tu není! A Bobo po tobě jako snipy. Dead. Eliminoval jsem ho. Jsem kou, Bobo. Naber mě. Naber mě, Bobo. Bobo, tak tady to byl průlet. Tak to jsem neviděl. No právě, že já nemám jako, já nevím. A co bys ti chtěl hrát? Pozerať teda, alebo hrať. No on bych chtěl hrát Stay of Decent, že... By se musel něco od X-a nebo... To neviem, čo je, netuším ani. A já ti to potom to, pošlu ti to, obrázek té hry. Mě na dezu je streche, kde jsem ten vrtulník položil.
Dobre je, Tomáše, ja nehovorím, že nebaví, ale ide o to, že on to tam nemá kde dať. A tu hru si ježi, musí dať ešte... A musí si tu hru dať na přání, jestli chceš hrať. Boba, teď jdu udělat takovou kravinu, nekoukej na mě. Ty mi rozstříliš, pojedu nahoru, ano. Nevím kde je. Střelil mi dozad. Jo! Záda. Tam nahoře tam je. Tam jak je tam ta helikoptéra. Dobrý, vyžral jsem to, já jsem to vysostal jak to, jak to. Beru. Mám. Strašná vec. Neviem teraz kam pôjdeme. Sam kde poď. To prasátku tady. Moving. Ešte chce pol kilometra. Uj, ty prachy už někomu poslali, takže nic, no. Moving. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Friendly UAV overhead. Secure all cache you find. Enemy UAV overhead. Request recon flyover. UAV entering the AO. That is so bobo. Moving. Tady u toho prasátka. A jsou ještě tady. Moving. Odostřel je obmedzený, Tomáš. Moving. Mám lagy. Oj, tu tam poslali teda prachy, jedině. Be advised, it's bingo fuel. Lagy, bo. To dělá ta hra. No, a toto mi nepovědí, kdo že je hacker. Znovu
ďalšom hangári, ešte nie je nikto. Trefa. Vtedy dá sa mňa nič ma na čem vyšť, ale... Enemy UAV on the head. Enemy dropping into the AO. Enemy precision airstrike, take cover. Ja by som p***l. Stopi, bubo. I na zem. Se říká trošku srap, ne? Když mi chodí do... Trošku víc! A to mi dá ještě takový šedou... Ale spravo do tebe, potřeba někde spavnu do těba, aby já mě spavnu je furt někde v Košicách. Enemy UAV, ale... Kdyby mi vykradl věci. Je taky nějakého prosím. Dobrý no. Nevadí. Kde se dízi XP? Tak to jsme se polepšili. Však dobré, ale máme o každý pomalý o milion méně, jako jsme mali předtím. A potřebuju koupit ještě jeden ammo box. A proč si nedáš, nepozřeš, kde se lůti a věci, že otvoriť? Na to se podíval, já jsem našel jenom tady to a to druhý, na to jsem se nepodíval. Další level. Ale ne v game, ne v game pasu. Dá beta pasu. Kolik? Tak počkat. To mi asi jako nenačte. Já se chci na to podívat. Dává to velký damage. Zkusím to vypnout celé. No dobré. Mě to nenačte. Lebo máš zapnutou hru, to preto. Ještě nenačetlo. Já už. To má výrobko bude. Jíha. Hodí tady to a už to zbraň vůbec kopat nebude. U nás ta zbraň to jako stří po třech, to mi jako moc nevadí. To si musíš nebo to... Já vím, já s ní jsem bobo. Já s ní střelet umím. Já umím střelet jako se všemi zbraněmi, když ti to řeknu takhle.
ale prostě... Každá zbraň jinak kope a každá zbraň... A kačka, žádná nebude. Mám strachu. Nie, už mě počul. Bobo, když to, vlastně to asi to je jedno, to je nic. Tak. Čekaj tady. Čekaj challenge tady. Lebo ty tam máš aj také, že otvárať. No. Tak, Bobo. Jak chudák, čo chudák? Get yourself the prop, we'll be deployed. Ta kačka strašná. Ano. Ano. Stál na tom. Tak, Bobo. To je... Tak to je u mě, Bobo. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Počkej. No, teď. No, já už. Označil, ale počkej! Ježiš, já se ještě nevypad. Co se ti začal ty jako ty sekat stream? Cože? Co se u vás děje, jako ty si začal sekat stream? To já nevím proč. Já jsem zajímavý, tak už je to po... Bobo, já doletím sem dle. Moving! Takže jsem odpůjde, tu to potom padají učinkově, daj pozor. To okno ani netrefím. Já tě mám česku až na střeše, co to je? No, ještě kulomet, no tak to jsem si teda polepšil, no. Tomáš, máš prosím tě aspoň 800. Co myslíš? To jsi sebral kde? Mám 5 kilo. Máme to.
Kde je shop? Shop je tady. Tady, Bobo. Máš drop. Tak si vyber. Tak na. Běžím ti tady to 5 kilo, no. No to mám nakurat v tejto hre na 2 hambač. To je pravda, no. Ale na big. Na velký. Do fuck OK, XR, pohoda. Gas is moving. Podívej si srandu. Čo? Další 1200, další 5 kilo. O ne, já už mám pomalu 3000. Však koupíš si ten ammo box. Ty jsi ho koupil. A ti vyšlo? Ty jsi ho koupil. Čo? To je ammo box. Nikdy ammo box, já jsem nekoupil. Na to máš drop. Vypadlo do mňa. Já ještě potřebuji 4,5 a potřebuji ještě to. Co ještě? Jsou pár peněz ještě. Ty mě vyždímeš, dám tě 5 kilo. Tak barák hore, na poschodí, tu se to bude válet, pojď. Ty mě tady vyždímeš, já mám poslední 5 kilo na oběd. Pojď, aha. No, mám to. Bye, mám to splněný. Bye. Does anyone need this? Ještě si budem stojit, mám XPčka. Kde jsi to šlahol? Tamhle. To je parkour. Babo, potřebuješ rakety? Ne, mám full. Já se potom nebudu na zemi. A já. Ale letět to bude nutné, jinak se nerivaluji. To já taky ne. To právě že dělám, no. No, bo když si to pícháš, tak potom to můžeš i přerušit. Takže vždycky si to jako blíž ke konci a potom jeho jenom rychle revivneš. No, už jsem píchal. A to píchal, co? A táta pro ještě si ani nevrz. Bobo, já mám ticho šlápka. Čáp? Čáp si to vězl? No čáp ne! To víš, že orel. Brána. Rádi. Já nic. Bobo, ne, nebyl vůbec. Počkej, Bobo, máš, jakou barvu máš nejradši? Jakou ještě raz? Jaká je tvoje nejoblíbenější zbraň? Dá, zbraň. Barva. Žlutá. Jdu to pocem, no tak to pocem. Pocem, prosím tě, počkej. Proč? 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 Proč?
A, loadout. A, já nemám ghosta. A počkáme to ještě 50 vteřin a tady to vezmu. Ale děti či čert. Tady to vezmu. Smokey Albert here. Smokey. Enemy UAV overhead. Aha, na pilu. Tip, sa dám ti srdíčko na pilu. Tak počkej, budeš oranžovej, no. Ty se taky nejbej. Počkej, otoč se. Stůj, stůj. Počkej. Hej, Bobo, nestrkej mi sem ty ruce. Počkej, poletíme gliderem, počkej. Počkej, já se chci na to podívat. Počkej, ještě to není hotový, však to nemám na hlavě, proč jsi tam točil jak vrtula. Ne. Kam nejdu? Kde bejt? Enemy UAV overhead. Bomo, on to mi to znásilňuje. Gas is moving. Next objective location. We're in safe zone. Watch for enemy. Tobo. Počkej, počkej, zastav. Nehybej se, prosím, nehybej se. On je červeno, žlutej. Počkej, ještě to tvůj tykev, počkej. Moving. Já jsem mu, Bobo, to by se žloutli. To by se žloutli normálně to, brejle. Který máš na hlavě. Enemy supply choppers inbound. Take them out and secure the cargo. Co? Jsem vždycky otočit, natáčí se. No, tak, no, jsme maskovaný, vidíš? Jsme maskovaný. Bobo, dělej! Dělej! Bobo! Jo, trefa. Being tracked by an enemy team, stay sharp. Right side! Back in the way! To bylo za blho bazookou. Taking fire! Kde Bobo mě střílel? Na střeche. Target mark, moving. This is Tracker 3-1, good copy. Strike it back. Je mrtvý. Já se dějí s tebe, Tomáš. Impact, no joy. Moving. Stun!
Je krek. Mám záda. Mě zabila helikoptéra. Bobo, jak seš na to? Pojďme zvednout. Já jsem se měl zvednout. A to jsem mu tam poslal i strike, mu to stejně nepomohlo. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom. Co? A to se vystřelil dřív než on? Co to je? A se vystřelil dřív než on a mu to nic neudělalo. O ne. Bobo, je to na tobě. No, Bobo. Bobo, musíš hlavu. Nebo do těla, dvě ráno. Learn from the law. Failure's a proper teacher. Si lehnu jak švestka. Do jakého těla? Do jakého těla? Do hlavy. Co si hovoril o těla? Do jakém pasu mi nic nepřišlo. Vůbec nic. No, tuto sa to ťažko expitováš. Tu je to problém, no. A táto nevím, jestli na tady to jde granátové, to ještě musí být to level 50. Abych všechno měl otevřený. No vlastně, abych měl všechno úplně otevřený. Počkat. Aha, tady to zbraň nemá perky, ok. Tam bude jiný zásobník, nebo co to je. A to je vedle těba už, je? Táta tady leží za mnou. Čokolo. Příliš na zemi a je mrtvej. Bobo, já ty deodoranty tady pořád mám. Ty nikam nechodíš, nemáš takovou dešit. Ne, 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 nikam nejdu. Ta to nechceš? až pojedu pro mámu. Tak tady to celý na tebe vystříkám, ti říkám. No a budete vidět jak... Tak to prý máma lehne v autě. To tam chcípne v tom autě. To mi nepomůže. Teď se tady bavíme, že máma potom chcípne v autě, když ta táto vystříkám celý jeden ten malý spray. Ta prý vzdechne v autě a táta říká, jak jdám do kufru. Ale já mu říkám, tak no to nevím, jestli to pomůže. Bobo, 5 kilů. A na paty jsem vzdechnul. A to je jenom tady to je jenom trénování, to je taková rozcvička, Bobo, mám 5 kilů. To je teda rozcvička. Já 3. Já 5. Enemy soldier incoming. No, teď už ho nezabiju, už jde čas.
Cože poslal? Hlubo, chceš taky stříknout, když přijde máma. Secure more cash than the enemy. Affirmative. Kaška bude kvůli do očí. Táta prý, tak to znám. Macko už, co? Lebo, nevím. Lebo směšné uško má. Lucu som a rád sa hrám. A jako nikdo nešel na to stadion, mi chceš říct. Jak je ta písnička, Bobo? Jak zpívá Melman? Dobra. Čujte čo čo čo. Čujte čo. Teraz myslíš Matelka alebo Bambulku? Bambulku máme. Haló la la la. Haló lo lo lo. Haló. Čo stalo? To by som sa musel naučiť, ja to neviem. Melman to vyhodne mladšie, mne to pamätá. Ja vidíš, že tá zbraň střílí potřek, vidíš? Když vytřem ty nábojnice. Tak paní Bobova zaspívá. A v něm bola. Hovorím, on Melman je mladší. No teď to nevadí, tme 16. Hlava! Chudák, ten lehnul. Melmanovi není 16, on má narozeniny, je mu 17. Jo, 17 už vlastně, on měl ty narození, a Lubo měl taky. Že Lubo by, to byly kulatiny. Lubo, ano. Melman měl taky, si říkal. To je prostě dobrá zbraň, podívej se, každého si dávám. A teďko na mě začali řvát a nadávali mi, no tak. No slyším, když je zabiješ, tak malou ukázku, co mluví právě v ten moment. Takovou malou ukázku, aby jsme se jako na chvilku slyšeli, no. Je to nějaká vteřina jenom. Aby jsme se slyšeli. No to stačí, aby tam vyjadřil. Já bych teďko řekl to, co mi tam teďko říkal, já si vypnu mikrofon. Já jsem to radši do toho streamu neříkal, abych nedostal ban. Bobo, jak jsi na tom? Já? Já tu prachov nazbíraný, jak jsi nevšiml, pozrite, že jsem už odovzdal. Já se tu mírně nudím, jako musím říct. No, trošku více nudím, protože tady nikoho nemám. Bobo? Nikoho tu nemáš a nikdo mi tu blindruje. Kde? There's an enemy team hunting you. Ty je střela po mně. Máš tam, Bobo. Jakože on mě ví, já to nechápem, ať hoch tu mám, můžeš tam prý zabávat dole. Teď ty dva jsem zrovna zabil, Bobo. Strekan, jak se mi to nepovedlo.
To je tady, já nevím kde. Kdyby se takhle dohnal jako na střed, tak by se mi to líbilo. Já vím, že tu. Kde Bobo? Jako se dostal za mě, no a to mi kde pově, že není hacker. Máš tam další dva Bobo? Počúvaj, ten jeden bol pod tebou, jako si ty, a ten druhý bol presne na opačnej strane a obidva dva prišli ku mne. Pověš mi kedy? Nevím. Tady. Má bílý, má prostě, on je low, on nic nemá. Nok, Bobo, my jsme se zabili navzájem. A jak si ztratit ty prachy, co mám? No ale já nevím, kde. Jakou má možnost? Oh, no, tam u nás to... Oh, Bobo! I'm back online. Bobo, korunka. Kde? Tady. Moving. Teď Bobo, vyhozený tým, easy. A tady ty měli velký tým, tady měli strašně moc peněz a nechci jít dolů, protože tady je někde korunka. Jde umřel tady, to není brachy. Bobo měl kartu! Ne, to nejde do bankomatu. Oh ne! Budu, moc se lepší. Ne, chci vzal svoje úspory zpátky. Přebíj si to v pohodě, přebíj si to, tady nikdo není. Můj se na druhý straně, nebo, já vím, pin tady mám. Janko s Marinkou po mě střílali. Aha. Tři tam máš dole, tři tam byly. To se tam pere, ne? Letí. Vidím. Hej, ale kde?
ho, tak stačí podržet dva kolečko a dáš mu takovej vlastní kill s nožem. Nebo s rukou. Bobo, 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 kde je koně? Kde je koně? Vidíš je, táto? Vidíš je? Koukej, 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 koukej. No tak to jsem neviděl. Padnou k tobě dolů, nebo ne? Je ta zbraň prostě na prd, no. Já vím, no. On mi to šel tady dozad, takže. A dokropil do mě jeden celý zásobník, protože je levej. Trfil mi asi jenom 10 nábojů. Bobo, já to viděl. Je dead, Bobo, jsem u sebe. Ano, ani tam je hoď! Oh! Enemy dropping into the AO. To kdo jsem hodil tu flašku? Dead, dobrý. Karmu. Enemy soldier incoming. Další ten glideuje. Ty to až pítal. Hopině, hopě! Vidím, pěňa mám. Aha! To on se tě čistí. Tam, kde jsem přímo umřel. Ano, dobře. Vidíš, tam ho někdo zabil, Bobo, tam ho někdo zabil, tam jsou peníze na zemi, vidíš? Oni tam glidrujou, Bobo, oni tam glidrujou. Tam je peněz, Bobo. Tam jede po minimálně půl mega. Žeš? Bobo? Ano, že ani nedýchám, vydrž. Ty kde nevyžral? OK, no. Tak to udělali chybu, no. To je jejich vina. Enemy soldier incoming. Bobo, máme dohromady 400 000. No ne 400 000. Půl mega, Bobo.
Beru helikoptéru a letíme, protože já potřebuju. Aha. Pojď dolů. Co víš, jo, to vrtí tam. Jo, sto. Ta helikoptera je krásná. A teď dostanu hlavu, že jo? Ne, dostanu tak. Ježiši, ta raketa. Jako, ona má strašně moc hápek. Bobo, leď, leď, pořád měj glider. Pořád měj glider. Pořád měj glider. Bobo, dělej, odsájem. To nejde, já bych to tě zabil. Oh! Potem? Men. Já nechci mít pevnit! Ne! Já mám půl mega u sebe! Bylo pomoc! Pozor, po mě kdo střílel! Ano, fakt, co mě všimlo? A nás to spawně úplně na druhou stranu, to je konec! Děláš si na to může Bobo. Já tě zabijem. A my jsme měli tolik peněz. Bobo, já tě zabiju. Na to může Bobo. Ale na co si se tam lípal tam? Radši pozri, kde ta střela, a na co jsi tam běžel taky? Že bys tam šel zdvíhnout? Lebo někdo malu třeba a pol mega? Kdyby mě zabila helikoptéra. To mi je ale pilot. Ne. Proč je padáš, kde tu není zůža? Hej Bobo, ale já mám pořád u sebe 300 tisíc. Enemy UAV overhead. Friendly UAV overhead. Tak já nechci ten kulomet. Fuj. Moving. Enemy UAV overhead. A Lukáš. No nevím, budem končit teďko. Ale můžeme si spolu zahrát. Budeme si spolu zahrát po streamu. Enemy UAV overhead. Nebo tak Lukáši, pojď, no. Babo, ale ty musíš jít spát. Babo, slyšíš mě? Nemůžu ti dát invite, musím až budu, když budu v lobby. A zase tě Bobo neslyším. No, řekni něco. No, tak to bude. To je u Boba. Ne, u Boba. A lepší? Jo. Kolik je jsme dohromady? 23 tisíc. Já 24 tisíc, to 34. Já 23 200, no. Neotevírám, ale dal jsem víc skillu. A měl jsem pomalu víc skillu než ty. Teda, peněz. Já to slyším. U Emina chci nějaký vylepší. Ne, já mám otevřenou. Já mám otevřenou novou zbraň, Bobo. Ale to je. Počkej. Jak jsem na to v tom Battle Passu?
Tady to mám splněný. No, nic. Vylepšení, jaký vylepšení? Tak tady to okamžitě tam šoupnu. No a tady to se zase bude čítat do zítra. Dvoj zásobník, beru. Barva, no. Aspoň něco. Sniperka chce ještě vylepšit. Ne. Nic moc, jdeme, bobo. A Lukáš, kde je Lukáš? Tady. Tak Lukáš je Discord. No, Lukáši. No, tak Discord. Ahoj, Luky. Čau, Zeťan. Tak nič. On teďko si dělá Discord. No. Dobrý. Jo, dobrý. Tak jdem na to. A máš, prosím tě, Lukáš, máš otevřenou M16. Když půjdeš edit loadout, půjdeš na zbraň, tak prosím tě, taktik rifle, jo? Tak tam. No zapni si ten mikrofon na to, na Discordu. No, ať si slyšet do streamu. Ještě Hugo by s námi mohl jít, ale Hugo to pořád nepřijímá. Tak možná s někým hrávíš. No. Jo, dobrý Lukáši, chceš slyšet. Já to mám jenom M16. Mhm. To není to je M16. Je tam M16, ty jsi v tom prvním, to je rifle, a musíš do taktik rifle. Grab some target practice while you can, we're deploying soon. Ty jsi assault rifle, musíš do taktik. Taktik rifle, a hned je to ta první zbraň M16. A já tu M16 mám legendary, takže... Doza, díky. Aha, to může mať v ruky ještě daj to rak. A zabijeme taky M16. Nějaká novinka, ne? No, to nevím. To jo, ale když to máš ty, tak tam nemůžeš mít. Lukáši? Lukáši, odpovídej, dej chej, vy, dělej švagr. Povídej. No a víš, jako hovci hovorím, že na Fortnite hovoríš potichu. Tak toto musíš kričet v kriteriách. Cash by completing contracts, looting or eliminating targets. Alright, soldier, mark a drop point for your team. That's our drop zone! Get ready! Já mám vězdičku, že to není možný. Enemy soldier incoming. Kde se pinguje, no? Typkou nahoru, no.
ne, on měl... On měl asalt. Hezky si Bobo zadbal. Bobo. Tak jsem ti šel na pomoc, no. Už je pomoc, Lukáši, vydrž. Hlavně nevzdechni. Clock's ticking. Get to the target. Jo. Moving. A kde? Hlava. Dole. Be advised. Friendly position airstrike inbound. Další hlava. Dole. Já mám udělanou zbraň tak, aby prostě ta zbraň byla tlumená a nebyla slyšet moc. Ej, Bobo, ty jsi neměl pustit padák. Takhle to skáče. Díky to pojď to sem. Enemies in the area, in the area. Vidím. Enemies in the area, moving. Já taky dozad. O ne. Moldova! Já vím, už letím, Bobo, jeden mi tam napadl ze zadu. I'm back online. Já jsem to byl právě tiska, Bobo, vem moje píše. Nevím, či tam chce mít Lukáš, pokud není Tomáš na střechy. Ano. Time's up. Je. Máš ho označené, Tomáš. Na tribuně. Knock. Dobrý, neboj, Lukáši, dostal hlavu. Target down. Neboj, schytal to. Anyone need this? Disregard last. Hostile dropping into the area. Watch the skies. To je málo. Jsem musel 7 tisíc, já jsem měl minulou hru, jsem měl půl milion. Až budeš mít tašku jako má Bobo. Až budeš mít tašku jak má Bobo. Tak potom budeš mít hodně peněz. Který mu má na zádech. Potom seš viděj na mapě. Je tam vrtulník. Žijem. Lezat. Contact! Jo, přímo za mnou. Kill. Easy.
OK. Vidíš na to? Já nemůžu mít jinou zbraň. To si musíš nejdřív vylepšit, abys to mohl mít. To má 402 metrů, ale nevím kde. Ale tato, koukej. Tady to je moje zbraň. A je to to samé jako tady to. Jí má úplně stejně vylepšenou, kromě toho stojánku. Já nemám tablet, takže jako nevím. Brojston! Hostel dropping into the area, watch the skies! Jestli mi právě nezmášku Ačko. Dobrý, to je úžasný. I'm under fire. Dead. Je úžasný, že... Kam utíkáš? Neutíkej! Helikoptéra. Naši... Auto, ty moving. Starý, nechobej. Nezáš. Taking fire! Au, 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 stav. Až mám záda. Moving, this is our last. Bacha, Lukáši. Je tam sniper. Nahoře, Bobo, je tam sniper. Já zlokuju. Aha, airstrike. Ta MK je prostě dobrá, to já budu používat. Jo, Bobo, jsou tady nahoře. Contact! Na střeše, alebo další motorcycle. Garáž. Hedu. Čekám. Ještě další. Ah. Půl... Jako... Mimochodem hoši. No, to je jedno. Jeden na jo, dobrý. Teda se jdem pozrieť do tých garáží. To jsem já, je to tvoje. No pojď, já jsem tě viděl na mapě, tak dobrý. Ty máš emo, no? Anyone need this? Kde Bobo? Bobo zabil. Bacha. Lava. Někdo mi to snipí. Ano, je tam. Enemies tam in the area. Contact! Dízy. Bože, ty běžíš přímo na druhou stranu. Ale... Já vím, já jsem chtěl by to vyžrat. Pojď přímo ke mně, pojď. Já jsem ho šel zabít. Aby nás tady neobtěžoval. I've got you! Ale Bobo. You're all cash in the area.
Lukáš, kde seš? Pojď sem, Luky. Jo. Co tam zroba? A ty střeše. Jeden oklej, pojď za mnou, Luky, dělej. Hej, to je zase kdo? Odkuď? Lukáš, si mimo. Dobrý. Lukáš, kde? Okamžitě lehni, Aleš. Okamžitě lehni. Zaber si štít, jestli nějaký máš. Jsou tam dva snajpeři, lehni, zvedej, pojď. Pojď, týmová práce, pojď. Já vám nepomůžem, já tu běhám po spodu. Pořád to drž, pojď. Vždy, já jsem vstal a dostal jsem jí. Tak to jsou, hej vole. O ne, já jsem vstal a hned jsem lehni. Dobré, že mi to vybavíte. Lukáš, náboje. Já mám plno. Pojď podel toho, pojď. Ne. I'm taking fire. Musíš lehnout, musíš pořádat. Jo, my tady máme pořád dva, pořád nás tady snipí. Bacha. Dead. Pojď pořád. Bacha. Je to. Dobrý. Díky. To je maso. To je náboje vši. Jo, to není. No to jsme jich zabili naraz, no tak oni se spavnou někde jinde zase. Máš něco teď střílet? Tamhle. Moving. Eliminator assist! Jo, trefil! OK, no, já jsem dal asist. OK, no. A takovou dálku jsem otrefil, OK. Tak kolik XP? 27, pomalu 28 tisíc. 14 kilo. Kolikže? Cože, ty to máš mý než já? Dobré, ale já jsem vzal, ne, 3 plotilo, takže to se dá jinak. No jo, vlastně. Tak Luka, a tak, Bobo, pojď spinkat. Bobo, tak dej spinkat. Počkaj, nevolil, já se nepočujem teraz, já ten Discord nemám zapadný, teraz volil. No, dobrý.
Spinkat. Na mňa, jak si no, kde spinkat? Kubo, rozbíjaj se k poupátku. A šopněte mu to tam někdo. Já půjdu po sklení, kdo. No tak, jestli se vám tento laster líbil, tak můžete dát follow, bude to i na YouTube, takže... Čekajte! Ne, musí Lukáš bude končit. Poslední hru. No tak jo. Já poslední hru tak dám. Jo, tak poslední hru no, tak poslední hru. Ano. Hele, mám zebru. Lukáši, udělej koně. To řek. Já nejdu spinkat, já půjdu až dýl. Těště brzo. No, musíš ještě se lidička na to silu. Kdo to řek, že mám udělat koně? Ne, udělej koně, ty. Řekl to táta. Dmitri, já to si nemal dávat. Říkal to Tchán. Říkal to Tchán. Lukáš, říkal to Tchán. Tomáš, daj ti tria preč, jak Lukáš nemá zbraně, nemá nič. Sa musí vyjektiť. Že on nemá ani ghosta, ani nič. No tak, Lukáš, já aspoň malého koníčka. Koníka. Ten usína. To byla moucha. Hele, Melman hraje. Ale to už je... To je... Počítáš, že on bol v ten tri. No. To bol koník, Lukáš? To bol spíš jako, že ten kuň dodělává. To je taky, víš, taky ten hupací drevený. Chodte peníze... To bylo ráno. To byl můj kuň v onlineku, já tam mám dva koně. Jeden se jmenuje Bulík a druhej ten říkat nebudu. To bude zabiják. Ale abys neřekl, tak na to poslední hru si vezmu šultovku. No já jsem teď, já ti to řeknu takhle, jsem bohužel trošku trenér ve Fortnite. Vystavění. Prosím? A nic! Tady ty rostoučky. Ještě rád, já jsem tě nepočul. A nic už! Lukáš Hrba, dvaja! Poslal se jedničku. No, já jsem Lukáš, že zachrání. Čo si nehovoril, Tomáš? Aj nic, neřeš to. Čaj? Jo, říkal jsem, no. Ano, to pravda. Říkal jsem, ale dávám jako poslední hru. Ta jedna hra trvala půl hodiny, no. Jak se ti, Lukáši, líbí na toho stadionu? Tak si to stíš, ti to settings. Ale až dolítnem. Jo, stíš si to. Já to mám stíšený taky, mi to strašně řvalo. A aby ti to vyhovovalo, tak si to prosím tě, to audio si dej... music si dej prosím tě na 15. A to první master voice chat, nebo něco takového.
Si dej prosím tě hned toho první si dej na 20% nebo 30. Aby ti to tolik neřvalo. Ne to první, a voz chat, to mi řekl blbě, protože voz chat je úplně něco jinýho. Kde, co, jak, kde, co? Co, Bobo? Helicopter here. Jo, nevidím. Vidím. Už je mrtvý. Jo, dobrý. A ten čas já už jinak ní glideruje. Jedem drone support. Dostal, Bobo. Já nemám už náboje, to prostě musím, že se jim. Knock. A další. Moving. To jsem zabil. I've got you. To má je za co? Bobo, Emo. Does anyone need this? Sniper, snipey. I'm here! Ne, já jsem lehnul a dostal. Budeme taky jinou sniperku, já používám tady to, aby jsem si ji vylevlil. A měl na to dobrou optiku. Ne. Primary LZs are marked. Jo, jdeme na ně. Jdeme řádit. Ne, pode mnou. Dostal jsem, jsem mrtvý. Lukáš umřel. A já jsem umřel hned po něm. No vlastně před ním. Neumřel. Co umřel? Já jsem mrtvej. Ale že já jsem Lukáše zachránil. No to jo. Enemy soldier incoming. To si robíš kouzí. Hej, mě zabil. Mě zabilo auto. Mě zabilo auto. Moving. Pojďte sem. Ano. Disregard, lad. Moving. Affirmative. Já si říkám, že Lukáše neslyšíš a nutlí ho. No, dobrý, už tě slyším. Tam bude problém se dostat na tu věžu, víš o tom? Ne, musíš... Bobo, já nemusím chodit na žádnou věž. Hostile attack job at carrying cash. Shoot it down.
Karma. I've got you. Moving. Disregard blast. Daddy. Disregard blast. Enemies in the area. Já on už je za tím barákem. Enemy soldier incoming. Moving. Moving. Taking fire. Au, dostal jsem. Knock. I've got you. Enemy precision airstrike. Take cover. Bobo, to bylo brzo. Jo, to byl raketa. Hned pod nás. Prachy jsou, to jsou tady. Enemy team tracking your location. Co to je? Tam nikdo nebyl. Aha, musím je počkat. Dobrý. Já bych tě rád zabil, ale nevím, kde bydlíš. Okay, secure cash. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Moving. Vonku, vonku. Get over here. Bounty target. Bounty hotovo. Well done. Čím mě zabiješ? No, hodím tě z mostu. To byla blbá smrt. Ještě mezi tím bys dostal závrat. Furt lepší, jako by tě malo zrazit metro. No ale metro to seš hned. Tak teď jsem dostal pěkně, no. Ano, přesně to jsem mal na mysli, ano, to jsem mal na mysli. U nás žádný most není, tak tě utopím. Můžeme jít k tebe. No, nedoletím. No, doletím, dobrý. Já nevím, kde bydlíš, ale. Takže nevím, jaká řeka. No. To si vrtul nikomu nežeš díže, kamarád. Nemáš šildy. Moving. Já jsem ho zabil.
Papa, já jsem celou dobu pro něm kropil. Pořád. Celou dobu. Bobo, já už se zase do toho dostávám, protože já jsem jako malý hrál pořád Call of Duty a vždycky jsem dal takový hlavy. A teď už jako skoro nic netrefím. No co? Wow, ok, Bobo. To jsi nabral jako že kde? Já ty jsi dokonce i pode mnou. Pořád mi tu vyšel z dveří. Plato na ježitku mimochodem. Co je? A Olomoucký. O ne! Fakt nevím. Tam nevím, co je zhruba, no. Pokyno to lindu? Jo. A čo je to? Hostia. Vidím. Enemies in the area! Enemies in the area! Máš ho? Tady je. Enemies in the area! No. Tak je na to lidi na střechu. To zase budem bludit jak ono. A tak jo, no. No, tak. Spajem do lobby a ukončím to a... No, arény, no tak arény. Tak v arénách vždycky na nějakýho kluka vždycky to... Skočíš, no. 15 tisíc. To je málo. No. Tak můžem to... ukončit. Tak jestli se vám tento laster líbil, tam můžete dát follow, budete na YouTube, takže tam můžete dát like a odběr. A uvidíme se zase zítra, děkuju tady Lukáš, který akorát odešel, a Boboji, že jste si se mnou dneska zahráli Call of Duty Modern Warzone. Děkuju vám. A my děkujeme. A děkuju tady Honzovi, táta streama nebude. Děkuju Honzovi, Kačce, Lukáš byl na chatu, Bobo tam byl na chatu, Xar tam byl, chvíli, Tuning tu byl. A ještě nějaký oficiál Fitko, ten, který se mě tady ptal. Pavel tu byl. Hodně si toho vážím, že jste tu byli a... A uděj kovboje! Jíha! A takže uvidíme se zase zítra, tak děkuju Bobo, ahoj, měj se a vyspí se. Dík, ahoj. A ostatní taky, tak ahoj.